Už jsme byli v New Yorku a v Tokiu. Jenom se zeptám, kolik z vás už bylo na některé z minulých vycházek? A kolik z vás už někdy bylo v Kodani? Možná obrácně, kdo ještě nebyl v Kodani? OK, tak primárně pro vás je dnešní večer zamýšlen, ale určitě jste si všimli, že tu nestojí váš tradiční průvodce Adam Gebrian, který se sám odjel rekreovat, a proto nás jsme dneska vybrali řečníků 6. Je to potenciálně hodně dlouhý večer, takže pokud vám bude vedro, tak se klidně můžete zvednout, jít se projít. Venku máme severské občerstvení od malostranského bystra Rézl. A máme vlastně několik řečníků tady zde v sále, v kempu, a několik se jich připojí z Kodaně. Takže velice stručně, jak dnešní večer bude probíhat. Jako první si za chviličku pozveme architekta a prvního náměstka primátora Petra Hlaváčka, který nám řekne svoje tři nejoblíbenější stavby nebo veřejná prostranství v Kodani. V zápětí se k nám připojí Jen Meisengarb, která má na starosti program v dánském architektonickém centru, takové obdobě pražského kempu, a řekne nám o výstavě Hello Denmark, která měla vernisáž tuším minulý měsíc. Pak nám architekt Juráš Lasovský ukáže, jaké to je být cyklistou v Kodani. A pak se podíváme na architekta Bjarke Ingelse, respektive dva české architekty, kteří pro něj pracovali, a jeden z nich dále pracují, Jan Magasaník a Kristýna Magasaníková. No a dnešní večer zakončí náš druhý pravidelný průvodce, a to je kurátor Adam Štěch, který vás provede tím nejlepším z dánského a z kodaňského modernismu. Takže je to opravdu hodně a proto já nebudu zdržovat a předávám slovo Petru Hlaváčkovi. Petře, jaká místa v Kodani jsou pro tebe důležitá a proč? Tak všechny zdravím. Já jsem hrozně přemýšlel, co vlastně z těch mých návštěv Kodaně nějak zvýraznit, a řekl jsem si, že zkusím to rozdělit na takovou jako osobní zážitek, na něco, co si myslím, že má nějaký vztah k Praze, a potom upozornit na takovou jako strašně silnou tradici architektury 50. 60. let, kterou nám úplně chybí, a myslím, že nás to do dneška v tom vnímání vlastně architektury hrozně poznamenává. A zároveň jsou to takový návrhy na výlet. Tak doufám, že víte, že v příští rok vypíšeme architektonickou soutěž na Vltavskou filharmonii. Tohle je stavba, která vlastně pomáhala rozjíždět čtvrť. Vždycky jsme špatný v té severské výslovnosti, já tomu říkám Orestad, ale určitě se to říká nějak jinak, jestli to je někdo, kdo mluví správně dánsky. A je to od Jana Nouvela. A mělo to vlastně velmi podobný impuls pro rozvoj té čtvrti. Jo, ta čtvrť se rozvíjí už od roku 2005. Myslím, že prožila svoje těžké chvíle kritiky od toho, že se to nepovedlo a že to nefunguje a že tam nikdo nebydlí. A tuto kritiku jistě prožije každé území, které se nějak složitě v dnešní době složitých společenských struktur rozvíjí. Trošku doufám, že někdo z Bigu nebo z kolegů bude mluvit o dalších domech, které tam jsou. Celá ta čtvrť stojí za to, jak pro milovníky moderní architektury a urbanismu, ať jsou to studenti architektury nebo architekti, stojí za to. A ta filharmonie stála asi 4,8 miliardy v přepočtu korun, jsou to ceny z roku 2009, a byla v té době vnímána jako nízkorozpočtová. To vnitřní uspořádání je takzvaná vinice, což je takový asi dneska nejoblíbenější typ. Velmi podobný je v Hamburku, což je poměrně snadné navštívit. Takže to je vlastně nějaká jedna z našich inspirací. Vnímáme rozpočet, vnímáme ten urbální kontext. Podobný s tou Vltavskou je to, že to vlastně startovalo rozvoj celého toho území, který je architektonicky velmi zajímavý. Jestli můžem, abych tady, 6 řečníků, to stojí do půlnoci. A
Druhý místo, který si myslím, že je úplně jako důležitý navštívit, byť je asi 30 kilometrů na sever od Kodaně, bys to mohl dát trošku z výšky, je MoMA Galerie Louisiana, což je dílo z 50. let. A celá ta oblast, když jedete vlakem nebo autem z Kodaně nahoru k Helsingoru, který všichni určitě znáte, Shakespearea, tam je ten hrad vlastně nahoře přesně tam v Helsingoru, tak celá ta oblast je vlastně takový extrémně kultivovaný urban sprawl rodinných domů z 50., 60. a 70. let, neuvěřitelné kvality. A tahle galerie je vlastně masterpiece modernismu, kde vlastně ty myšlenky propojení architektury, umění a přírody jsou velmi hmatatelný a vždycky, když jedu do té oblasti, tak je tam jednoduše potřeba zajít, koupit si ten lístek nebo tam dojet taxíkem a pochopíte, co je obsahem toho modernismu, jo? Protože v tom našem urbánním prostředí a nedostatku té architektonické zkušenosti v dobách, kdy vlastně tady byl socialistický realismus, nás vede třeba často k chybným závěrům. A poslední věc je taková radost. A myslím, že každý Čech je mu jasný, že prostě moře nemáme a že tohle je prostě radost. A když jste utahaný a celý den chodíte po městě, nebo jste přijeli vlakem z Louisiany nebo z Helsingoru, kde jste navštívili domy od Jorna Utzna, třeba ty Kingo domy slavné, takové atriové, tak tohle je místo, kde s plavkama prostě můžete hodinu plavat nebo se slunit a je to malej radostný masterpiece od architektů, který si říkají White Architect. Tak to jsou moje tři zkušenosti Filharmonie, kterou chceme postavit. 50. 60. roky moderní umění, z historických důvodů neprožitá zkušenost a radost z tvorby v malého díla. Tak děkuji za pozornost a hezký večer. Petře, díky moc, že jsi přijal pozvání. Tak a teď už bychom měli mít, doufám, někde napříjmu Jen Mason Garb. Já tady přejdu krátce teďka do angličtiny na tuto část pořadu. Jen Mason Garb is an American architect who joined the Danish Architecture Center in 2018. She basically heads up the tours and guide training program, and she's one of the curators of a new exhibition called Hello Denmark. She will slowly, hopefully, pop up on the screen. Prior to coming to Copenhagen, Jen served for a long time as a program manager of the Chicago Architecture Center, and it's great to have her here. Jen, can you hear us? Are you there somewhere? I can, Stefan. Hello. Greetings from Copenhagen. Okay, we can hear you now. You're slowly coming up on the screen. How is everything in Copenhagen? How are you? Just fine. I'm in a spot just so that you can see the view out the window, which is really nice. I'm going to step aside just so you can see. So yeah, that's Jen in Copenhagen. So where exactly are we standing right now? So we're in the Blocks building, and this is the Long Bridge or Langebro Bridge and the main harbor here. You can see people swimming in the harbor. Okay. Right. And the road through our building. So is it as scorching hot in Copenhagen as it is here? Yeah. Yeah. Okay. I'm going to turn the computer around. Now it's a little bit better sun, but I just wanted at least show you the view. So perfect. We'll There we go. Hello. Great. So we're at the Danish. And Stefan, I'm even using my mug tonight. It's great.
So tell us a little bit more about Hello Denmark. This is a new exhibition at Blocks at the Danish Architecture Center. What is it about? And can you show us the presentation of a few projects in Copenhagen that you're proud of? Yes, I'm going to switch to share this view here. Hold on just a second. All right, is that up? Is that ready to go? Yeah, perfect. Great. Okay, so I'm going to give just a little short, quick introduction on the Danish Architecture Center to encourage you all to come visit. So we're situated here. That's the view that we were looking at before, along the harbor. And very similar to camp, we do exhibitions, we do public programs and lectures, we do tours of historic buildings, tours of contemporary buildings. We have a free app, which you should check out. I also am the main voice of our podcast called Let's Talk Architecture. So I encourage you to check that out. But the building that we're standing in, that I'm in right now, is, as Stefan said, the Blocks building, B-L-O-X is how it's written. And it was, we opened in May of 2018. So we've been in the building just about 2 years now or so. And the building was designed by OMA Architects out of Rotterdam. This is, of course, Rem Koolhaas's firm. But the main design architect was Ellen van Loon. And she's got this great quote that she started, that she was quoted in The Guardian as saying that the building is an intentional critique of Danish urbanism because she feels the city has become too calm and beautified. She misses the cars and the noise. Copenhagen is a relatively quiet city because there are so many bicycles. And so she is reacting sort of against that. Of course, you are probably familiar with OMA's other buildings in Rotterdam or in Shanghai, the Seattle Public Library, et cetera, some new projects. But our site, this is the site before Blocks was constructed. And you can see it's a really tricky site because there was this small strip of land right near the harbor. Then a main road that has about 25,000 cars a day. And then this empty parking lot slash kind of playground area that was in front of the yellow building. And the building had nothing had been there for about 50 years since a brewery burned down. And there were lots of competitions and ideas to try to figure out how to fix this building and how to deal with it. Finally, in 2007 or 8, the plans were to move the Danish Architecture Center to this site, but also include it in a mixed-use building with lots of other things, which I'll talk about just in a second. These are some early sketches from OMA, and you can see they're thinking very spatially about the building as well as kind of how to move people through the building to get to the harbor and also to continue moving the cars through the building. So the building actually goes both over the road and under the road. Here's a completed or almost completed view of the Blocks building. And you can see where it gets its name, these kind of block modules that are stacked up. The green glass is in reference to the bridge towers and lots of the surrounding buildings have green copper roofs, so it's a reference to that. When you look at the building from the facade, it looks very simple, that there's kind of one floor, another floor, another floor. But actually, OMA was interested not in sort of just dividing the building by simple floors, as you see on the left picture, but they were interested in a much more kind of complex journey through the building. Because the building is a mixture of housing and offices and the Danish Architecture Center and parking and a restaurant and play spaces. It's got many, many different functions. And if you look at DAC spaces, we are also spread throughout the building. That's where those spaces in red. Ooh, the blinds are automatically opening here. Let's see what happens. The building has 22 apartments in it on the top floors. It has spaces for 350 cars in the basement through an automated robotic parking system.
It has a cafe and a restaurant, and it also has some co-working spaces for businesses in architecture, engineering, anybody who's dealing with urbanism. There's some several floors of co-working spaces, and then a great playground on the outside. Ellen has this great quote also that she said that, you know, sometimes people think we work with an iconic shape, but they're much more fascinated with the spatial development inside the building and the relationship of the space to the outside. And you can see that throughout the building, there's lots of different views in many, many different directions. You're always seeing these other functions as you're moving through the building. So on the left, on your way up to the gallery of architecture for the Danish Architecture Center, you're walking past a fitness center for the public. So it's this interesting mix of things. I'm going to focus tonight on five kind of case study buildings to show you a little bit here of a view of Copenhagen. And this is from our exhibition, as Stefan noted, called Hello Denmark, that we just opened in June. Here's some views of it. It has six different themes: water, nature, trust, hygge, designing for all, and cycling. And I'm going to focus on just five of those tonight, just to kind of give you a glimpse of some new projects. All of these projects are within the last, the last 3 years, except for one. The first theme about nature is this interesting project called St. Kjeld's Plus. It's out in a neighborhood, and it was it's a climate adaption project. It's a climate adaption project. And in 2011, Copenhagen suffered a major cloud burst, a flood. We got about 15 centimeters of rain in about 2 hours. And so a lot of the streets flooded, a lot of people's basements flooded. And the city was prompted in 2016 to do to really think about a climate adaption plan of how do we handle as a city these big bursts of rain and how do we manage the water. And one way that they're doing many projects around the city, but one way that they're looking at it is not only trying to deal with the once in 100 year event that is maybe happening more than once every 100 years, but also how do we give neighborhoods more green space so that on the days when it's not flooding and it's not pouring rain, how can we still give neighborhoods that are maybe not as green as they could be, how do we give them more green space? And then, of course, when it is raining, how do we use that green space to absorb the water and slow it down and prevent it from going into the sewer systems? So this is the kind of ribbon of green space with a St. Kjeld's Place plus in the middle there that you see. And it's all about trying to slow the water down from running into the streets or into the flooding basements or flooding into the sewer system. So they planted about 600 trees along this ribbon. They took away some parking spaces and some traffic lanes. They added a bike lane through the middle, some benches to sit. But all the plants are really designed to not only cool the land, but also to absorb the water. Here's just some other views. They can also have these innovative drain systems where in the winter time, when the streets are salted and you don't want the salt water to run into the sewer system, they have a way to easily close and regulate that, which is pretty smart. Here's just another view of those green spaces. So it's a really interesting way to show how Denmark specifically is dealing with climate change. The next section in the exhibition is on hygge, and you're probably familiar with this word, and you've maybe seen the books in the airports, or this kind of, in English, I don't know how it's translated in Czech, but in English, it's most translated often as cozy, and you might think of sort of the warm socks and the fireplace and the candles and the modernist furniture, but to a Dane, hygge is actually much deeper than that, and it has a lot to do with the fact that Denmark is a very flat society hierarchically. There's not a lot of power distance between bosses and employees, between students and teachers, between even the prime minister and the public, politicians and the public. And hygge is all about sort of creating a comfortable
safe and relaxed space. And so what we look at in the exhibition is, what are some other examples of how hygge plays out in society? And one of the buildings that we look at that was sort of designed around this concept is this dormitory. It's called Teton Collegial, the Teton College, basically, dormitory. It's named after a man. And it's this building that's in around. It was completed in 2006, and it's this dormitory, as I said, for students, a very nice dormitory, I should add. It's made of these beautiful wooden laminated beams and then covered in wood also. And it's in this round shape, inspired by some housing projects, some vernacular housing in Southeast China. It has 400 student dorms, student apartments, and in the center of the space is the common space, and then the student rooms then look out to the perimeter of the circle, out to the city. And if you think about, you know, the experience of moving to a new city as a young person, as a university student, you're looking for community, you're looking for ways to connect with a new family as you're creating your a new family for yourself, right? In this university town or in this campus or even in the dormitory. So the building is really designed around that sense of hygge. I've just got some other pictures here. This is the view inside to the center, and all those all the glass that you see there are all the kind of the common rooms that are looking to the middle, while the student dormitory rooms then face out. The next theme in our exhibition is on cycling. We have a section called "We Cycle Everywhere." I have some fun statistics to share with you here. The average Copenhagen resident bikes 3 kilometers a day. 50% of all daily work and school trips in Copenhagen are done on bike. 50%. 90% of Danes own a bicycle. In Copenhagen, the number of cars to bicycles is 1 to 5. So there's 1 car for every 5 bicycles. And 26% of Copenhagen families own a cargo bike. So bikes are a big deal here. But also, if you think about bikes, storage of bikes, they're just everywhere. And the management and the kind of logistics of where do you park all these bikes becomes a problem, especially at a university. These are pictures from this next project that I want to talk about that was a redesign of this public plaza here in front of the South Campus of Copenhagen University. It's a project by Kobe Architects, and it just opened in 2019. You can see some before pictures there. This is the view after. It's called Karen Blixen's Plus. Karen Blixen, you might know, she was a Danish author. And so they recreated, or they redesigned this public plaza here. On the far left of this image, you can see Teton Collegial, the dormitory I just talked about, is up on the left-hand side of the image. And then to the far off in the distance, you'll see an open green space that is a nature reserve. And so they designed the green space and then these hardscape spaces to kind of be a transition. But the main idea is, how do you store 2,000 bicycles elegantly, safely, and also maybe use the space for something else? So you can see they tucked the bicycles in these pockets, basically these bubbles, and then you can use the top of the bubble for outdoor areas. There could be for lectures or student gatherings, evening, you know, receptions, or just parties, hanging out on top of the bubble, and then the bikes are stored very elegantly underneath. Here's just a top view. You can kind of see how those bubbles work. And it has, sort of a dual purpose. And then toward the, as the hardscape ends and the green space begins, then it connects then further on to the nature reserve beyond. And at night, what happens is they glow. So they give off this really warm glow, which also gives a sense of safety that you can
see where your bike is parked and other people can see you. The last project I want to talk about here is about trust and play, which are two also really important aspects in the exhibition and in Danish culture. It's a very playful society, which I'm finding so delightful the longer I live here. But also the levels of trust between each other, between citizens, between the government and its citizens, between just knowing that people can sort of go in areas there aren't a lot of like areas of that are blocked or that you can't go in. As you saw earlier, that there's swimming in the harbor, so not only is the water clean enough to swim in, but there's just a level of trust that you're going to do the right thing and watch out for each other and watch out for the boats as you're swimming. So I want to talk about this project. The nickname for the project is called Park and Play. It has an official name called Conditaire Luders, if you're looking it up. In the far left-hand corner of this image, you'll notice this is a new project that I think Christina or Jan are going to talk about later. It's the new Amar Bach power plant ski slope, which you'll hear more of. But just as a reference, you can see where that building is sloped in the corner, left corner of the image. But this project, this Park and Play, is a 24-meter high building with a grocery store on the bottom level and a recycling area. Then about, maybe 8 floors of parking, and then a parking garage, or then a playground at the top of the parking garage. Here's just another view. It's that red building that you see in the middle of the image, and it's in the Norrhavn neighborhood, which is an old shipping and warehouse district that is now rapidly being converted to a residential neighborhood with an expectation that there will be eventually 40,000 residents in this new neighborhood of Norrhavn. The diamond or the star-shaped building that you see on the left corner is the Copenhagen headquarters for the United Nations. It's the European EU, the European UN building. And here's a view of the side. It's this interesting kind of metal and brick work, but this kind of rusted metal, very kind of industrial looking. The staircase up is part of the fitness for getting up to the playground and having a chance to get some exercise. It's this kind of red thread that winds its way up. On the exterior of the building, along the parking garage, you'll see these interesting etched panels telling the history of Norrhavn. And then it has this ivy that's also covering the building. So it's a very practical building. It's a way to park cars, right? That's its kind of main function. But then the play is up at the top. It has trampolines, it has climbing equipment, it has things for children, but also adult playground as well. And it's just one of the most delightful projects that we've seen in the city in a long time. That's all I have, Stefan. Do you want to visit or should I just close off? Or can you hear me, Jen? Hey. Yeah, that was really great. Yeah, we definitely have time for some questions, maybe from the audience. I just want to come back to the very first quote about your building, about blocks, where Ellen van Loom said that Copenhagen has become too beautiful and it should be more for cars. It just shows how different our cities are, the things that we deal with and are trying to change. We're completely somewhere else. But these are beautiful projects. I want to ask, how was blocks because accepted by people from Copenhagen? Because it is a bit of an alien, huge sort of block in the middle of the city. Is it popular or has it got a lot of criticism? It's been through an interesting evolution, I would say, because the building from when it was first announced to when it opened was about 10 years. People had a long time to look at this building and also come to their own opinion about this building in those 10 years, watching it slowly rise. Things were paused during the recession about 2008 or so. So that added time to it.
To be honest, there were groups that just really hated this building. And we found, especially in those first few months of opening, that people were coming to us and coming to the Danish Architecture Inside just to tell us how much they didn't like our building. They had been waiting for the chance to do that. But what we found over and over and over again is that once people came inside, there was a completely different perspective. And we can have a chance and a conversation, a dialogue about how the building is designed, why the building looks this way, what the architect was trying to do in creating this city within a building to have all these different functions and then to be able to see them all. And we find that when people come in, they might leave not loving the building, but at least they understand the building and they understand the design decisions behind it. And I think as an architecture center, that's part of our job, right? Is to not sort of convince you that any building is good or bad, but to help you understand the thought process behind it. Perfect. I think we have time for one or two questions from the audience before we have to move on. Má někdo otázku na Jen? Any questions from the audience? Are you sure? Well, let me ask then. How long? You've been living in Copenhagen for 2-3 years now? A little over 2 years, yep. Mm-hmm. Yep. Has it been a big change? Because you were in Chicago before that, right? And so what surprised you? I think we all know these sort of beautiful, you showed some of the really good urban planning projects. We all see this Copenhagen as an example of how cities should be planned. Is there something that surprised you positively or negatively? I think for just speaking, one of the things that I've most enjoyed here, but is also, but maybe the hardest to get used to, is the wonderful work-life balance that the Danes have figured out. So that's something that's been really delightful, and it shows up in big ways and small ways. It shows up in, you know, in the fact that, you know, at 4:30 this afternoon, I had colleagues leaving the office and going down to the harbor and jumping in and taking a quick dip in the harbor. That's just so delightful, and the just sort of how that plays out in daily life has been really sweet. I think the other surprise for me is how much I enjoy biking. Of course, I biked as a child, but I never would have attempted biking in Chicago, at least on the streets. But because Copenhagen has clearly dedicated bike lanes, you're never competing with the same space for pedestrians and cars. You're in your own lane, and it's protected, and that's really changes how you experience a city when you're not worrying about being hit or hitting pedestrians. Perfect. Well, thank you very much. We're not going to take up any more of your time. Well, hopefully you can go take a dip in the water as well. And thank you so much for joining us, and hope to see you in person again soon. Yeah. Cheers. Okay. Thanks, everybody. Have a good night. Bye. Tak to byla Jen Meisengarb z Danish Architecture Center. Jejich výstava tuším potrvá až do konce roku, takže nevím, jaký jsou teďka pravidla na cestování do Kodaně, ale určitě ji ještě stihnete. Jen naposled mluvila o cyklistice, my u cyklistiky ještě chvilku zůstaneme. Máme tady video od architekta Juráše Lasovského. Juráš je český architekt, který možná znáte jeho projekt, který ve spolupráci s pražskými Henke Henke vytvořil na takový botanický labyrint na Piacetě vedle Národního divadla. Myslím, že to bylo, tuším, že to bylo pak nominované na Českou cenu za architekturu. Juráš už několik let bydlí v Kodani, pracoval pro Studio 3XN a nyní pracuje pro asi nejslavnějšího nejen dánského, ale světového architekta Bjarkeho Ingelse. A Juráš nám ukáže, jaké to je, když jede z jeho bytu v Norebro do jejich ateliéru v, nevím, co to je za čtvrť. Natáčel to včera, poslal to před chvíli, ještě jsme to neviděli, tak uvidíme, jestli nám všechno bude fungovat. Kluci. Ahoj, tak takhle pro mě začíná krize ráno. Beru zaparkované kolo.
Moje jméno je Juráš Lasovský, v Kodani žiju už 7 let. Jsem architekt a tohle je krátká ukázka mé každodenní cesty do dánského architektonického studia BIK, kde pracuji. Cesta začíná v Norebro, kousek od známé hipsterské ulice Jägerborgsgale. V současné době nám to opravují chodníky a rozšířují pruhy pro cyklostezky. Takže je občas docela zajímavé se tu proplíst. Teďka se připojuju na cyklostezku, na takový zelený pás, na takovou dálnici pro cyklisty, která je kompletně bez aut. Tady je vidět první zácpa na semaforech. Na kolech tu jezdí všichni. Říká se, že 9 z 10 Dánů vlastní kolo. Kolo je tu opravdu hodně. Víc než vlastně obyvatel Kodaně. Podle statistik asi 60% obyvatel Kodaně jezdí do práce na kole a čísla dramaticky neklesají ani v zimních měsících, kdy vlastně počasí není úplně vlídný. Tady je vlastně taková klasická dánská cyklostezka, kde auta jsou trochu níž a cyklostezka je vyvýšená o trochu a ohraničená takovým obrubníkem, aby bylo jasně zřetelný, kde je pruh pro cyklisty a kde je pruh pro auta. Většinou ta cyklostezka je ještě chráněná za parkujícími auty nebo parkujícími koly, takže tam takový pruh vlevo, který vás chrání od pojíždějících aut a vpravo je chodník pro pěší. Řidiči jsou v zásadě ohleduplní, takže vlastně všude máte přednost. Zelená na semaforech se vlastně dosvítí vždycky dřív než zelená pro auta. To znamená, že máte šanci se připravit a vyjet dřív ze křižovatky. Tady se dostáváme na křižovatku, která je vlastně tak pod zoologickou zahradou a je to pro mě osobně takový jako fyzický, největší vlastně fyzická zátěž, kde člověk jde do takového mírného kopce, jinak samozřejmě Kodaň je plocha nebo placka. A ten kopec občas dá zabrat, protože většina lidí vlastně nemá přehazovačku. To je takový zajímavý, že teďka vpravo projde pán, který je pro mě takový indikátor času, jestli jedu do práce pozdě nebo naopak brzo. Tady se vlastně dostáváme do čtvrti, která se jmenuje Valby. Je tady vidět, že ty cyklostezky vlastně ubývají, už je to normální silnice se zaparkovanými auty po obou stranách. Člověk už si tady musí dát větší pozor, už není tak chráněný. Cesta na kole vlastně takovou rozcvičku, takovým sportem předtím, než začne den, jestli člověk sedne k počítači. Je to takový hezký start dne. Tady na té křižovatce vlastně často potkávám i svý kolegy z práce, takže někdy i takový ranní meeting začíná na křižovatce vlastně už na kole, kde společně jedeme do práce ve skupině třeba dvou nebo tří lidí. A to je strašně vlastně příjemný, než se dostat do práce, si popovídat, nebo i spoustu krát se mi stalo, že potkává člověk kamarády, s nima potom sdílí určitou část cesty. Tohle je vlastně taková poslední část, kdy člověk se tady prosmíká kolem aut a tady vlastně dojíždím už ke kanceláři, parkuji kolo venku a už jsem v práci. Tak to byl... To byl Juráš Lasovský a jeho
krásně nezadýchaná cesta z domova do práce. Zvládnu to skvěle. Ale my zůstaneme stále u českých expatů v Kodani a stále zůstaneme u architektonického studia Bjarkeho Ingelse s názvem BIG, protože by se k nám v tuto chvíli měli připojit Kristýna a Jan Magasanikovi. Oba dva začínali právě v BIGu. Kristýna má vlastní studio a Jan Magasanik pro Bjarke Ingelse stále pracuje. Tak doufám, že už jsou někde pomalu na drátě. Oba nám poví částečně o tom, jaké to je být expaty v Kodani, jaké to je pracovat v asi nejslavnějším studiu na světě. Kdyby vás zajímaly třeba některé realizace Kristýny Magasanikové, tak asi tuším 14 dní zpátky se otevřel nový Emma Espresso bar v Karlíně, jehož interiér dělala právě ona. Takže nyní se postupně potkáme s nimi snad tváří v tvář. Haló, slyšíme se, Magi? My vás slyšíme. Čau. Ahoj. My vás nevidíme, ale slyšíme vás taky. To je první krok. Jak, už vás vidíme. Ahoj. Ahoj. Čau. Vidíme sebe sami a vidíme i vás. Paráda. Tak řekněte nám, jak dlouho už vlastně bydlíte v Kodani? Jsi 14 let už. 14 let. Dneska přesně slavíme 14 let. Ne, fakt? Ne. Přibližně. Já myslím, že to půl roku, takže Magi to má trošku spletený. Ne, já jsem začínal v srpnu, v polovině srpna. Jo, 15. srpna. Takže ještě to je 13 let a 13,9. Jsme připraveni. Krásný. Je tady vedru. Pohodě tady. Tak já vás asi nechám odprezentovat ty krásné místa, abyste se pak taky mohli jít koupat. Co jste si pro nás připravili? Uvidíme. Vidíte naší obrazovku? Uvidíme. Uvidíme, jestli to bude totální fail, nebo jenom malý fail. Vidíte naší obrazovku? Vidíme. My jsme si říkali, že vlastně bychom vám zkusili zprostředkovat návštěvu Kodaně, jako kdybyste fyzicky přijeli. Vlastně, aby to nebylo jakoby nějaká horší... Půl hodiny máme. No právě, to bude rychlý. Aby to nebylo jakoby handicap, že to je takhle na dálku, tak vlastně bychom, nebo tak ten nápad je o tom, že by jsme naopak využili toho, že to je online. Kdybyste normálně přijeli do Kodaně, potkali bychom se, tak bych vám asi, tak vlastně... A ještě jsme se domluvili s Kristýnou, že já bych vás provedl Kodaní jakoby tou rutinou, tady tou jakoby architektonickou částí. A Kristýna, vlastně takhle to máme vždycky rozdělený, že ta si dáme na starost tu zábavnější, legračnější. A na začátek Kodaně, jenom pro úvod, nesledovali jsme úplně přesně, jako, jak jste to měli strukturovaný. A ukazoval vám někdo dneska už tady ten prstový plán? Zatím ne, jsi první. Super, tak jenom náhled na Kodaň, že vlastně jako Kodaň se takhle paprskově vybíhá z centra, podle tohohle prstového plánu Malíček vybíhá na sever, takovou nejzdravější část, a pak z toho centra, kde my bychom se asi drželi, vybíhají prsty směrem, jakoby z toho centrálního směr na východ, na sever, jakoby na Norebro, na Ostebro, tady z těch hlavních čtvrtí. A to byl poválečný plán, strategický plán Kodaně, jakoby vyjet. Postavili železnice, jakoby páteřní v těch prstech, a mezi těma prstama je zeleň. Jenomže ty prsty, ty už jsou poměrně bastardizovaný a dlouhý, takže se v tom centru začínají dělat zácpy, takže ten plán už je jako vlastně přežilej a dožilej. Zároveň vzniklo ještě šestý prst, který vede na jih, na jihovýchod do Amar. Normálně, kdybyste přijeli, tak bychom vám dali, nebo osobně bych vám dal za úkol, nebo by, jako nabídnul bych vám takový cyklotrasy, který bychom projeli architektonický. Buď to by to byl sever, by to byl teda Amar, kde je tak nějak jako víceméně všechno novýho, co vzniklo za poslední 20 let.
pak sever, kde je kostel, krásný kostel od Ucona, záhady, to je to taky jako mix všeho, pak jsou to v centru projekty kolem vody, tohle máme Louisiana, krásný muzeum moderního umění, Helsingor, zase nějaký projekty od Ucona a od Big, respektive od Plot původně, pak to jsou projekty kolem vody v centru, a pak jsou, pak je tady asi taková nejnudnější návštěva Big plus jako jižní tady jako jižní část, jižní přístav. Asi bych vám dal hlasovat teďkon v obecenstvu, nevím, jestli to umíme, nebo vybereme přímo rovnou za vás. A teďkon právě se dostáváme k tomu, jak úplně perfektně nejsme připravení. Vteřinku, my se někam zkusíme překliknout. A vybereme, protože je krásný počasí, nevím, jak máte v Praze, že teda cítím, že byste chtěli vidět tu jižní část, kde se událo toho nejvíc za posledních 20 let. Zároveň je to trošku Big propaganda, že tam je hodně projektů od Big. Teď trošku tady... My tady zatím můžeme sfalšovat to hlasování, kdo všechno chce vidět jižní část. Ano, zkuste 1, 2, 3, 4, 5. Ale vypadá to, že vyhrává zatím jižní část. Ta jižní část, ta je první. Jo. Je to tak. Super. Jede na to. A teď se musíme zase asi nasdílet nějak. Jaro strávili online, ale pořád s tím trošku zápasíme. Tak, potkali jsme se na nádraží, nevím, tady nám unikly nějaký fotky a projedeme teda jakoby Kodaní strašně rychle jedeme přes Meat Packing District. Ajajajajajajaj, to nebudeme, to nestíhat. Přes Jatka na kole. Je to teda jako velký experiment. No, to bude takhle. Tak. Chtěli jsme vám vlastně jako fyzicky popsat kompletně, jako navázat vlastně na ty předchozí i na Juráše, popsat vám ten jako přímo zážitek. A vlastně benefit z tohohle výletu by byl v tom, že vás nebudou bolet nohy, nás bude trošku bolet pusa, ale až potom přejdete do Kodaně, tak zase nebudou bolet nohy nás. Protože z tohohle jako návodu byste si to měli jako umět zvládnout sami. Teď jdeme přes most z nádraží, tady je staveniště od Vy, kde se staví domy, které budou vypadat jako kaktus, takže se jmenují kaktus. Teď tohle je, tady v pozadí, domnívám se, že to je jeden z projektů syna od Ucona. Jedeme kolem v Kodani, Kodaněni neradí nakupují v nákupním centru, takže v Kodani jsou jenom dvě nákupní centra, skoro okolností uvidíme, co jsou obě dvě. Tohle je most, který je vyloženě, tam na začátku bylo vidět, že tam je zákaz vstupu pro pěší, takže až přijdete do Kadaně, tak si půjčte kolo. Do Kadaně taky. Půjčte si kolo a vlastně jakoby tady tu projížďku, tady ten most můžete zažít jenom z kola. Večer to hezky svítí, protože to svítí to zábradlí. Tady výhled na veřejný pláže vody. Jedeme směrem k předělaným silům, na který jsou navěšený byty od NVRDV. A ten trik spočívá v tom, že vlastně by na místo, aby nemuseli, jako je na tomhle silu udělaný, a to není moc vidět, protože se zrovna rekonstruuje, tak jsou vlastně do těch betonových konstrukcí, do těch betonových sil, do těch válců jsou udělaný otvory a tím pádem ten celý dům ztrácí strukturu, statiku. Tady jsou nějaký domy od Lunga Tranberg, takový skandinávský hvězdy, jedeme dál. A pojedeme tady od toho sila. Ten projekt se jmenuje Gemini Residence, jakoby dvojčata. A jedeme dál po nábřeží přes jedno z obřích staveništ
současných stavenišť Kodani, kterých je asi tak možná 5 v současné době, takže to je trošku chudá. To je od Olcher Architect Hotel Stay, který je předělaný z původního industriálního objektu. Tady jdeme přes to staveniště, takový obyčejný řadový domky, takový standard kodaňský. A momentálně Kodaňané objevili vodu, takže jakoby kdekoliv je voda, tak to momentálně vypadá takhle. Všude jsou pláže, všude jakoby je veselo, škoda, že tady nemáme zvuk. A jdeme dál. Tady to bylo jako oblast nějakých rybářských chatek a dost to bylo to jako, vlastně jako tady je ku podivu ten efekt gentrifikace docela pozitivní, že i ty původní obyvatelé, ty rybáři, jakoby, že z toho vlastně jakoby, jako získali nějaký benefit. Tak jdeme, no a tady už jsme, trvalo nám to 5 minut z centra a už jsme úplně za městem, už jsme v krásné krajině, už jsme úplně mimo město a zase jsme u vody a tady pojedeme, za chvilku už nám vykoukne, tady je Česká stopa, to je projekt od Future Systems, Jan Kaplický, ve spolupráci s dánskou firmou, je taková ledvina a je to zároveň maják celý tady toho novějšího developmentu. V Kodani se moc nestavilo v 80. letech, předpokládám, takže všechny ty sídliště, které vznikaly v Čechách v 60., 70., 80. letech, tak vznikají v Kodani až nyní. A ten Kaplickýho projekt je takový maják pro celý ten areál. Tak jsme zahli doleva, tady je nějaký motokrosový vyžití a jedeme, přejeli jsme silnici, jedeme pořád směrem, tady zase už na nás vypukujou trojúhelníková fasáda od 3XM. 3XM se hodně často dá poznat právě podle jakoby nějakých trojúhelníkových tvarů na fasádě, golfový hřiště, teda zkusíme podjet. Funguje to vlastně takhle, funguje i spojení, slyšíme se, vidíme se. Slyšíme, vidíme. Paráda, děkuji. Tak, zkusili jsme projekt, protože tady by měl být projekt nějaký čtvrtí, protože celý ten hotel je v části, v oblasti konferenčního centra, což je dost mrtvý a nudný. Tak se tady jako zajdem podívat, jak to tady, to jsou asi tenhle projekt těch žlutých věcí, to moc nefunguje, tak jedeme dál. Tak a tady už jsme na tom 6. prstu, že vlastně ta Kodaň, ten strategický plán dostal ještě 6. prst. A ten 6. prst, to je tahle ta metrodráha, která jede směrem přes ten Amar až na jih. A celé to město je skoro utopický projekt lineárního města. Že celé to město je jenom ty vejškové budovy, jsou posázené vedle tady ty rychlodráhy. A tady jsou teda jedny z prvních projektů od BIC, tenkrát ještě plot. VM domy, jsou tyto, protože v půdory se vypadá jako VM. A potom parkovací dům, co se jmenuje Kopec, Hora. Zkusíme to projet. Takže je to parkoviště a střecha toho parkoviště jsou byty. Takže jednotlivý, každý patro má svou barvu a tady to křiví, takhle to diagonálně, co tady vede, tak to je výtah. Zase jakoby efekt podjezdu. Jedeme dál nahoru, zkusíme to. A celá ta fasáda, protože parkovací dům potřebuje mít perforovanou fasádu, potřebuje mít čerstvý vzduch, tak celá ta fasáda je udělaná s mašinou, která umí udělat 5 různých velikostí děr. A takhle to vypadá zblízka, 1, 2, 3, 4, 5 rozměrů, 5 různých průměrů. A z dálky a zvenku je to potom vlastně vidět, to je obrovská fotografie. A je to fotografie Mount Everestu, protože celý ten projekt se jmenuje Kopec. Tak, já ještě jsou tam teda zároveň grafity od Viktora Eše. A ty jsou zajímavý v tom, že vlastně na tom betonovém povrchu jsou namalovaný jenom bezbarvým lakem a vždycky je to téma nějaký lidskýho světa, lidský kultury nebo automobilové kultury a nad tím dominuje vždycky příroda, vždycky jakoby zvěř jako nad tím jako zvítězí tady. Ještě jde jenom vejš. Zároveň se tam dá i vyjít po schodech. A protože ten projekt se jmenuje Mountain,
Takže ta fotografie zvenku je Mount Everest a tady jakoby vlastně my se dostáváme na tu špičku, jakoby na ten vrchol toho Mount Everestu. A tady je vidět, jak to město, jak to lineární město, jak to přechází od těch vysokých domů do chatek směrem k moři. Podíváme se ještě takhle kolem dokola. Tady uvidíme centrum města, tam ty věžičky, tak to je centrum. A sem nám to trvalo, dejme tomu, 15-20 minut. Takhle. A tady to je všechno zase další nový staveniště v tom Amar, to je Amar střed. A pak pojedeme dál, my pojedeme tady tím směrem na Amar süd. Hmm. Orestacit. Orestacit. Máme spojku. Máme. Máme spojku v hledišti. Když tak poprosíme v hledišti, jestli umí někdo dánsky, aby to řekl správně. No, my spíš máme dotaz na vás, tady od kolegyně Petry Cílečkové, možná ji znáte, jestli vy umíte dánsky po 11 nebo 13 celých 9 letech, jestli byste nám něco neřekli dánsky taky, že vám do toho skáču. To jméno mi něco říká, ale Štěpane, musím tě opravit. Po dvou letech, co se známe s Petrou Cílečkovou, jsem zjistil, že Petra se jmenuje ne Cílečko, ale Cílečko, ale že musím tě opravit. A všem teda divákům v hledišti, jako tak tímto vzkazuju, že se Petra jmenuje Cílečko, ale Cílečko. Většina nám asi může říct něco dánsky, já bohužel, já vám řeknu taky tak. Ne. Já vám řeknu, jak se řekne, lak na nechty, co mě naučila dcera, když jí byly 3 roky, co jmenuje najlak. A co ještě nevím? A jaske skill. To vám ale nebudu překládat. To se podívejte na filmy s Mesem Mikkelsenem, Jaske Skill. Zelení řezníci, co to jmenuje ten film. Tak, to jsme odbočili od architektury. Už jsme zpátky na VM domech. Zase všechny domy, všechny bytové domy v Kodani jsou prefabrikované domy, takže vlastně paneláky, to je jeden z paneláků, tenkrát od ploch, takže je to panelová, půjdeme zpátky, obyčejná panelová konstrukce, vevnitř nejsou skoro žádný příčky, takže jsou to jako nádherný dvoupatrový, třípatrový lofty. A tady teda byla jako jediná plocha nějaký pevní stěny, tak ta je vykachlíkovaný a je tam jakoby obraz z mozaiky z dlaždiček 10x10, je tam investor. A když ten projekt získal cenu za nejlepší stavbu v Kodani pro ten rok, tak vlastně to je cena ve velikosti 10x10, takže ten investor to dostal jako zlatý zub. Integrovali tu cenu do toho objektu, do fasády. A tady vypadá ještě ten kopec, tady je to mezidomí mezi VM. Aha, já to zrychlím. A možná dojedeme až do konce, abych nechal prostor ke Stíně. A jedeme dál. Tak tady ještě vlastně ten dům, to je ten první, to dvojče jakoby VM domu, což je taky takový otevřený blok, tak to má tady ty trojúhelníkový balkony, které se navzájem dotýkají skoro, překlínají a je to taková vertikální sociální struktura. V Kodani všude voda, tady je zase experimentální gymnázium, teď nevím, jestli to náhodou taky není 3XM, teď jako nevím. A to, co je nad něm experimentálně, je to, že v tom gymnáziu nejsou žádný učebny, že jsou tam jenom otevřený prostor a ty třídy si každý den vlastně najdou nějaký zákoutí nebo nějaký prostor, kde se učí, ale třídy, klasický třídy tam nejsou. Tady zase jedeme kolem skandinávský, Japonci říkávali, že to je poslední skandinávský architekt, poslední jako ikonický hvězda Henning Larsen. Já s tím nesouhlasím, myslím, že jakoby ta za chvíli, co uvidíme stavbu, ta je daleko víc skandinávštější než stavby od Henning Larsena. To je jenom vlastně tohle ekonomicky nebo ekologicky soběstačný hotel, takže vlastně tady chtěli dokázat, že ten hotel může vypadat úplně obyčejně a nudně, což se jim podařilo. Nemusí na to, že jakoby speciální má tu performance, tu speciálně funguje, tak nemusí vůbec to být vidět. To se jim podařilo. Tady je taková dánská verze Saská Reny, takže když je to dánská skandinávská verze, tak to znamená, že to musí mít
krásnou přívětivou dřevěnou fasádu. Dovnitř nedostaneme, ale vlastně i ty interiéry. V interiérech nenajdeme koberce a sádrokartonové příčky, ale bude tam beton, černý lino, bude to strohý, jezdí. A to, na to navazuje vlastně ten koncept, je, že to okolí, rezidenční okolí by mělo pochutit i jakoby to okolí té areny, vzniká tam momentálně, tam vznikne škola, takže to jako užívá takovou ta čtvrtí. Tu se dostáváme do toho Oresta Cid, tohle je školka například. Tohle je jedna z těch hlavních ulic a pak takhle si můžeme podívat do zákoutí, tak to je taková obyčejná architektura bez architektů. Tohle je teda náhodou, myslím, že já architekti, tohle zrovna jsou architekti. A tady je pokus o recyklaci cihel, taky hezký. Tady v dálce tam jedeme, to je teda stavba Odbyk, taková vlastně stejný klient jako VM domy, stejný klient jako Mountain, takže to je jakoby do té trilogie, třetí část, osmička se to jmenuje, asi to znáte, takže vás jenom proklikám, že do té doby, co to bylo postavené, tak už i ten landscape kolem toho, že to jako má to takovou skandinávskou náladu a náboj a začíná to jako vlastně z toho vyrůstat tady ten hliníkový obr z té krásné zahrady. Zkusíme ještě rychle to jako proběhnout, prolítnout, nevím, jestli to znáte, ale je to postavený, ta spodní vrstva, po který teď jdeme, tak to jsou komerční plochy, tam jsou školky, obchody. Jdeme nahoru kolem townhouse, se to jmenuje, jsou to vlastně řadový domek, dvoupatrový. A pomalinku takhle vystoupáme nahoru, tady přes tu, teď jsme uprostřed, je to v půdoryse osmička, takže teď jsme v tom křížení té osmičky a jdeme takhle pomalinku nahoru, teď už jsme ve výšce takový čtvrtýho patra a jdeme pořád pozvolně dál. Tu. Zase procházíme, šup. Vnější část, tak a zase jdeme do toho křížení v osmičce a tady vidět ten sandwich, dole teda komerční plochy, pak dvě patra řadový domy, pak jsou standardní obyčejní byty, každý teda má balkon, buď na jednu nebo na druhou stranu, takže občas tam jako vykřesne taková divnost a pak jsou zase dvoupatrový nahoře penthouse. Tak jdeme dál. Zase jsme v tom křížení. A v tom křížení tam je společná party místnost, která vede přes všechny ty patra a s tím jednotlivý malinký nuty, které tam jsou zbytky vlastně jakoby tady v tom termitišti, tak jsou propojený, ty zbytky jsou propojený schodištěma, takže to je vlastně obrovská katedrála, ta party místnost je obrovská katedrála na party. Hmm. Už ti ukraju ty čas. Předtejkám. No, dávám ti takových 6 minut, než tě utneme nebo předáme slovo Kristýně, takže... Tak ne, já se jenom minutu a tady to už proběhneme, protože tady už jsme skoro na konci tohohle domu. Pak se běhneme dolů a zase tady máme ten finální pohled, projedeme přes atrium. To mělo být, ale slohle jako... Technika tady na mý straně, to se nemluvám. Jedeme, teď je teda dlouhý přesun. Tady to jsou ještě teda takový zase jako zajímavý infrastruktury pro děti, dětské hřiště ve tvaru vikingské lodě a tady to bude asi nějaký vychřelý prales jako památkový. To je konec toho šestého prstu, takže to končí, ten prst končí tady tou, tady jsem chtěl vlastně vám nakutit, jak se přesunout k moři. Ale já tam taky vždycky trošku bloudím, tohle jsou dvě věže, kolem kterých se musí projet a i více méně podle čuchu nějak jakoby směr moře, anebo podle Google Maps. Tady už jsme skoro u toho moře, tohle si myslím, že jsou domy a možná kecám od šikovných architektů z 60. let, co se jmenují Van Kunsten. Tady už jsme u moře, takže to nemůžeme, jakoby, musíme jet tady kolem toho
Tak veřejných lázní kolečko kolem kolečka v moři. Myslím, že Adam o tom má video, tak to si zkoukněte, to je moc hezký. A jestli bude takhle krásný počasí, tak to je must, to se musí navštívit, každopádně v Kodani. A teď je tady projekt, já vždycky říkám, že to je od SLA architektů, velký krajinářský projekt, a říkám to, protože to jsou nejznámější architekti krajinářský ve Skandinávii, ale mám takový pocit, že to není pravda. Každopádně, vypadá to, jako by to bylo vodní, je to skvělý. A je to uměle navyšený ostrov, který do moře, který vlastně na pravý straně odděluje to opravdický studený moře, kde fouká vítr, a na levý straně je zátoka, kde je teplá voda a nefouká vítr. A pak skrz celý, je to 5 kilometrů dlouhý ostrov, na každém kilometru pro orientaci je jeden betonový bunkr s číslem 1, 2, 3, 4, 5. Takže jestli na fotce uvidíte nějaké číslo, tak uvidíte, kde jsme. Tady už jsme u toho prvního, tam byla jednička. A jinak ta je to obyčejná jako betonová cestička, která tak jako meandrovitě jako protejká mezi těma dunama, a je to strašně příjemný. A jedeme dál. Tady už vyjíždíme ven, zase na tu hlavní silnici. Teď po hlavní silnici tady sledujte bunkr po pravé straně, a hned za bunkrem odbočíte doprava do jachtastího areálu, šup, jste tam, hned zatočíte doleva, tady zatočíme hned doprava, a pak až nakonec dozadu k moři, tam je schovaná takováhle legrace, a je to první realizace tenkrát od firmy architektonického studia Plot, a z toho Plot vlastně jako po 5 letech, který se Plot se rozpadlo na BIG a JDS. Abych byl úplně korektní. Tak. A je to taková vlna, pod tou vlnou, to jsme vlastně teď na střeše, pod tou vlnou jsou dvě klubovny, jedna je pro záchranáře, jedna je pro klub jachtařů. Ten důvod, proč ta plocha dřevěná pokrývá celý areál, je proto, že je tam kontaminovaná země, a tohle byl trik, jak ušetřit peníze a nemuset tu kontaminovanou zemi vytěžit a někde uskladnit i mimo. Takže vlastně jakoby tím, že se tady zachovala, tak se ušetřily peníze, a ty peníze se mohly investovat do toho materiálu, který tady bude, do toho dřeva. Tak, jdeme dál. Zase vyjedeme ven z areálu, zahneme doprava. Já myslím, že už budu jako u té minuty. Já to asi nedojedu úplně zpátky až k tomu nádraží. Přeskočím, zavezu vás ještě tady ke spalovně a tam skončím. A můžeme pokračovat jindy. Pak vlastně přeskočím Urban Rigger, přeskočím jako několik zajímavých hezkých věcí. A pak ten návrat do centra. Ups, tohle jsem neměl být. Co je za tím schválně? Tady to... Tak jestli můžeme pokračovat. Kde jsme teďka? Nějak omylem. Protože tam ještě by měly být víc fotek z té spalovny, ale tak to... No, to... Tak možná u téhle jedné fotky, na co teďka koukáme. Je to spalovna, říkáš, jo? Takže spalovna, tak vteřinko ještě asi tady přehmátnu. Já si jenom jako říkám, jestli Honza dneska projel, on vyrazil asi ve 3 hodiny odpoledne, a jestli projel všech těch 5 prstů, jako, nebo jako udělal. No. Kdybyste vylosovali sebe. Hodně autentický a čerstvý, takže proto je to tak... Děkujeme za takovou důslednou přípravu. Vypadáš, že jsi docela opálený a vyřízený, ale... Jo, takže... Kukem dubnou brusku. Ale tak, Teřinko, já mám tady schválně tady... Tady najdeme na nějaký nejde. S tím svým programem to nesměním, vystoupím s ním. To je štěstí. Kdybyste se připojili až později, tohle je Jan Magasaník, který právě hledá další fotky a Magar Bake z palovny. Jo. A nevím, jestli je našel. Mám tady něco zajímavého, ale nevím, jak to zase nazvat. Jinak budu muset pomalu totiž sesekat, aby jsme tady se nám vaří publikum trochu.
Jo, jo. Já vám to jenom, jestli chcete k té spalovně se zeptat, co to je, tak já jenom neumím to překliknout. Tady, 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 tady asi. Tady, toto. Děkuju. Jo, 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 takhle zvenku, tohle bude jako legračnější. Nebo vidíte to? Si tu jo, jo. Takhle tím tam. To ještě stihlo letadlo dneska. Právě, právě. Dneska to je úplně ideální i na let. Osmička, tak tady je teda důkaz, že doopravdy v půdorysu to je osmička, to jsme prošli jako před chvilkou. Ale vteřinku, vteřinku, vteřinku. Pardon, pardon, že takovouhle to jako máme nepřipravenou. Tady jsme. Takže takhle to vypadá ze zora. A byla to soutěž, na, kde byly vyzvaný docela zajímavý studia, Dominik Perrault, Big, na fasádu stavovny. A Big to vyhráli s tím, že vlastně nenavrhli tak až tak moc jakoby tu fasádu, ale spíš střechu, což je světovka a park zároveň. No a tu fasádu tu udělali český Sipral, jako, jo. Tak to vám právě Petra Celečková to píše trošku líp na místě a já už odsud předám slovo přesně. Nebo jenom k té spalovně, jakoby, že je to nový typ, že třeba před 100 lety, když se dělal spalovna, tak to je spojení s něčím, jako je to průmyslový objekt a je to spojený s nějakým odpadem jako a je nepřístupný, aby tam vlastně to nebezpečné místo. A tohle je koncept, kde ta spalovna je umístěná zhruba ve vzdálenosti 2 kilometry od centra, od radnice. To by vlastně bylo vidět, kdybychom to dojeli úplně až do konce. A je to zároveň, jako je to vlastně demonstrace toho, že ta spalovna může být zároveň místo pro odpočinek a sport a proto to není jenom sjezdovka na střeše, zároveň je to park, ale je tam horolezecká stěna, je tam vodní lyžování, bude tam skatepark a je to celý vlastně areál pro nějaký kulturní a volnočasový vyžití. Tady to nechám a předávám teda tady víc legrační. No, to nevím, jestli to bude úplně víc legrační teda. Tak právě teď teda on za to opravdu dneska poctivě všechno projel, jako říkám, vyjel asi ve 3 hodiny a já teda mám trošku stažený obrázky, ale možná jako to mám víc jako systematicky seřazený a jenom tak vidíte zatím moře a cestu k moři. To... Bohužel ti nechal asi tak 7 minut, ale jo, určitě nám ukáž, co pro tebe je v Kodani důležitý. Jo. Já jsem si říkala, jako, že bych tady v tom vedru, protože v Kodani je teď opravdu teplo, tak jsem si říkala, že bych udělala nějaký takový trošku jako téma, který by bylo chladnější a osvěžilo nás, takže jsem se zaměřila na vodu v Kodani. Honza už něco ukázal, ale já bych to vzala tak od severu, kdy na severu je pláž Klampenborg, která už je tady věž od Arneho Jakobsena, to je stará pláž. Tady ty věže, ty jsou od něj a to je taková jako klasická, opravdu jako, že tam jsou šatny betonový a strážní věž, je to jako opravdu taky jako moc pěkný. Když pojedete trošku níž směrem do Kodaně, tak potkáte od Arne Jakobsena benzínovou pumpu, kde se dá koupit zmrzlina, to je další taková letní věc na osvěžení. Je to kousek od Klampenborku. Pojedeme zase níž, dostaneme se k Nordhavn a to je, jak Honza mluvil o asi těch 5 staveništích, tak to je jedno z nich, jako kde se v Kodani nejvíc teď staví. Je tady dům od Kobe, od Jaja Architects a je to jako vlastně docela zajímavý se na to podívat. Je tam zase další možnost koupání, jako přesně tak, jak říkal Honza, v Kodani se dá teď koupat skoro jako kdekoliv, ono je těžký jako vybrat ty místa, já jsem vybírala takový jako možná největší, nevím, jestli jako nejromantičtější, ale musela jsem prostě vybrat nějaký. A, takže jako na Nordhavn se dá taky koupat, jsou tam dřevěný mola, vypadá to teď v těchto dnech jako asi takhle. A když už tam budete, tak se můžete podívat na dům na silo od Kobe, od kanceláře Kobe, který přestavěli takovýhle starý silo
na tenhle ten dům a myslím si, že nejlíp je poznat v dílu Simpsonových. Simpsonovi jedou do Dánska, tak se když tak na to podívejte, je to docela vtipný díl. Na tom silu nahoře je bar, takže můžete vylíst nahoru jako a podívat se vlastně na celý ten Nordhavn. Ze sila je vidět hřiště od Jaja Architects, kteří se vlastně vytvořili na parkovacím domě takovýhle barevný hřiště. No a pak jedeme dál na Ophelia Beach, což je pláž skoro u Národního divadla. Takhle to vypadá prostě v Kodani u Národního divadla v létě. Zase dřevěný molo, pláž. A jedeme dál do úplného centra města Nyhavn, který je, Nyhavn je v každém turistickém průvodci. To jsou tyhle ty barevné domy, které tam vidíte. Ale nedávno se postavil nový most, který spojil vlastně tu starou Kodaň s východní částí, která byla jako dřív nějaká spíš jako průmyslová. A tenhle most spojuje tady tu průmyslovou část, takže tím pádem se z toho stává další objekt řešení v Kodani. A když přijde tenhle ten most, tak je tam možnost se najíst, je tam spousta jako příležitost na street food a jako koupání zase jako asi všude v Kodani. Na tohleto místo byla vyhlášena soutěž a teď nevím, Kenko Kuma, já nevím, jestli to vyhrál to? Vyhrál lázně v Kodani, tady ten projekt, zase koupání, tady je to vidět, dál, nějaký obrázky. A jedeme dál, tady vlastně po té východní části Kodaně, která dřív byla taková neurbanizovaná, je tady vidět zase ta spalovna a dostaneme se do Refn, což je oblast, která je taková hodně jako studentská, ale je tam jako veselo a opět se tam dá koupat, je tam street food, je to prostě takový jako zábavný. Tady je to vidět, myslím, že na těch fotkách docela dobře. V této části vznikla taky nová galerie Contemporary Copenhagen, což doporučuji, protože tady vystavuje třeba Karsten Holler, nebo v současné době je tam David Shrigley. No a když pojedeme po této východní straně Kodaně směrem na jih, tak on to už o tom mluvil, tak se dostaneme na Islandsbrücke, jsou lázně od plot ještě, myslím, že od plot budoucích byk. A zase to vypadá takhle, to vypadá, že v Kodani se všichni pořád koupou, ale ono to teď opravdu tak skoro je. Takhle to vypadá na Islandsbrücke, což byla dřív taky vlastně taková jako industriální čtvrť, kde byly jenom nákladní vagóny, nákladní lodě a oni to přebudovali vlastně na takovouhle jako rekreační zónu. Honza už mluvil o Ama Beach, což je těch 5 kilometrů dlouhá pláž, to je tady ten ostrov, co je vidět ze zhora. Tady on mluvil o těch 5 bunkrech, ty by se tady dali nějak jako rozprostřít na té mapě. A takhle vypadá ta pláž teď. V současné době a když není úplně vedro, tak je to mnohem jako romantičtější, je to vlastně možná hezčí. A na konci je od White Architecture o takový molo, o kterém už mluvil i pan Hlaváček. No, takhle se tam dá prostě jako skákat, převlíkat, jsou tam záchody, sprchy, prostě taková pohoda. No a když bychom se dostali, Honza už taky o tomhle mostě mluvil, o cyklomostě, tak zase jedeme zpátky, jakoby do starý Kodaně, tady po tom mostě. Jedeme zpátky a poslední věc, jako kdy člověk už je vysílený po celodenním koupání, tak dojedeme do těch jatek, do Chelbien a tam je spousta příležitostí, kde se najíst a nevím, pizzerie, hamburgery, jako všechno možné. Tady to mám. Já mám ještě, jestli se vejdu, ještě můžu ještě jednu složku projít. Už se bohužel musíme posunout dalším hostovi. Na jak dlouho to máš zhruba? Zkusím co nejrychleji. Máme 3 minuty. Tři minuty? Jo, všichni křičí ano, nemyslíte. Ale já to jenom fakt rychle. Tak dobře. No ale zároveň jako mluvím o létě a o koupání, ale zrovna dneska a včera začala v Kodani škola, takže takhle vypadá první školní den v Kodani ve třídách a tady ten dům je od architektů Sibra, který je ve Frederiksberku, kde my bydlíme a my tu čtvrt vlastně známe jako nejlíp, proto jako si dovolím o ní mluvit jako asi nejvíc. Takže takhle ten dům vypadá z ulice.
a takhle ten dům vypadá ze dvora. Je to škola a mně přijde jako samotný, že má smysl oslovit architekty jako na stavbu škol, protože to prostě ty děti ovlivňuje. Takhle vypadá škola teda. A tady ten obrázek není úplně náhodou, protože v Frederiksberg, kde my bydlíme a následně ve Stebro, to je jako čtvrť hned vedle, je specifická tím, že tmelí starý a nový zvláštním způsobem a je hrozně pěkný si procházet tyhle dvě čtvrti vedle sebe, protože vidíte, jak se dokáže skloubit úplně moderní architektura se starou. Tady nevím, jestli se vám to bude líbit, ale mně se to prostě líbí. Ve Frederiksbergu, když vstoupíte do jakéhokoliv dvora, tak uvidíte něco takového. Uvidíte absolutní jako slepení architektur, který by třeba spolu jako nemuseli souzní, ale tady to nějak sedí. Tohle je můj oblíbený dům, panelák, takový černý panelák, který je zase nalepený na takový standardní. Ty domy zatím, to je úplně klasická kodaňská zástavba ve Vestebro a k tomu prostě připojili takový černý panelák a je to úplně nádherná věc. K tomu přilepování, tak bych tady zmínila ještě projekt Kobe, to je školka, který je taky ve Frederiksberg, kdy vystavili do bloku vlastně školku takovou černobílou. Ta vevnitř vypadá asi nějak takhle. Potom je tady projekt od MVRDV a Adept architekti, což oni to nazývají Culture of Movement, no, House of Culture in Movement. A je to taková spíš jako uzavřená herna pro děti. A vevnitř to vypadá asi takhle. Pár nějakých obrázků. Prostě betonový skluzavky, není to úplná opičárna jako nějaký Disneyland, je to poměrně kultivovaný prostor. No a poslední věc, jako není úplně tak veselá, ale jako pořád navazuje vlastně na tu spojitost se starou a novou architekturou. Tohle je hospic od Nord architekti, taky ve Frederiksberg. A je vidět, že oni prostě postavili nový dům a ještě hospic jako do starý tradiční zástavby v Kodani, zlatá fasáda. Myslím si, jako, že i pro ty lidi, kteří tam jako dožívají svůj život, to může být celkem příjemné místo. A úplně poslední věc je taková jako trošku sporná věc, která je sporná oblast, je oblast Carlsberg, kterou jsem si jela dneska taky projet, protože v Kodani je občas kritizovaná, občas ne. Je to bývalý pivovar, který vznikl někdy v roce 1847. Carlsberg nebo Tuborg, pivo v dánský je docela známý. A celá tato oblast se teď proměňuje na, jak to říct, modern Copenhagen, nebo jako nová čtvrť Copenhagen City, Carlsberg City možná. Takhle vypadá vizualizace, vlastně vzniklo tam metro a celá ta čtvrť se proměňuje, tady spousta jako výškových budov, školy, byty, univerzity, školky. A mě dneska překvapilo, že vlastně zase to spojení té staré architektury a ty nový vůbec nevypadá špatně. Mně se to možná i přes nějakou kritiku poměrně jako líbilo a tady je vidět třeba takový jako maják a mám pocit, že děti říkali, že právě tady té oblasti Carlsbergu, že dánský děti říkají, že tady bydlí Ježíšek, jako, to jsou tady ty majáky. Oni to tam všechno zachovali, tady ty dekorace a sošky a je to takový jako pohádkový a do toho vystavili novou architekturu, která vypadá nějak takhle, jsou tam hřiště, školky, školy a zároveň zachovali nějaký jako náměstí původní a ty původní dekorace. No a tohle asi by asi ten nejvyšší dům, který tam je, tak nevím, jestli jsou byty nebo kanceláře, opravdu sama nevím. No a k tomu se dostanete zase jako na kole ideálně. Taky tady sídlí univerzita, interiéry vypadají takhle. No a hned vedle ještě je čtvrť, která se jmenuje Humleby a to jsou takové vodní dělnické domy, opravdu jako romantická čtvrť, která vypadá teď takhle, ale zároveň se napojuje na tu novou, kde jsou zase, jako se budou nějaké hřiště a veřejné prostory a napojují se nějaký nový řadový domy. No a úplně poslední projekt, který je ve Stebro, je park, Enghave Park od architektů Tralia Natur, což je takový experiment trošku klimatický, nebo s vodou experiment, kde je tady spousta jako nádrží, které když prší, tak přetejkají a jsou z nich bazény, když neprší, tak jsou to volné plochy a hřiště. A já jsem se jela podívat, jak to vypadá, protože je to pořád ve stavbě a
vypadá to teď vlastně jako takhle, jako vlastně celkem poklidně jako pár. Děti si tam hrajou a jako nic vlastně jako zvláštního se neděje, je to jenom vlastně další taková příjemná věc jako v té čtvrti Vestebro. Já jenom k tomu dodám jakoby takovou tečku, jakože to završí to, co říká Kristýna, jako to spojení starý a nový, tak vlastně Tredje Natur tady jako původně vycházely. Pralině. Dánský Tralie Natur, tak vlastně vycházeli z původního plánu Arneho Jakobsena. Takže vlastně celý tenhle ten nový klimatický park je vyrobený na plánu, na původním plánu a půdoryse Arneho Jakobsena. Paráda, díky moc, že jste nám dali takhle autentický vhled a že jste to dneska projeli na kole i v tom megavedru. Takže Kristýno, Magi, díky, že jste se k nám připojili. Jinak všechny tyhle místa, co jste možná si nestihli zapsat, tak zkusíme dát na náš blog kempuj.online do nějaký mapy, abyste třeba pak věděli, kam se vydat, až pojedete do Kadaně, ne Kadaně. Počkej. Jo, myslím, že si myslíte, že to měla být vlastně asi to celková zpráva, no, že takový jakoby krátkej výlet do Kodaně. No, to není možné. Super. Kristýno, Magi, ahoj, díky moc. Tak, díky. Ahoj, teď už jdeme do finiše. Doufám, že jste si ještě nechali nějaké místo, v nějakou energii. Přidá se k nám už fyzicky náš dvorní průvodce Adam Štěch a řekne nám 5 tipů na modernismus v Kodani. Adame, je to tvoje. Děkuju. Slyšíte mě? Jo. Tak. Teď zase nevím. Jo. Tady. Tak, dobrý večer, vážení přátelé. Mám být hodně rychlej. Tak se pokusím. Já jsem byl v Kodani, já mám v Kodani shodou okolností sestřenici, která tam žije asi 15 let. Navštívil jsem ji zrovna minulý rok a strávil jsem asi 4 dny v Kodani na kole projížděním staveb z 20. století. Staveb, který tady, pokud jste byli na nějaký mý přednášce už na těch přednáškách, co byly tady na jaře, nebo minulý týden jsme měli Tokio, tak bych vám vybral vlastně podobné stavby. Chtěl bych vám udělat takový vlastně úvod do skandinávského, respektive dánského modernismu, který má takový vtipný název a jmenuje se funkis. To je vlastně termín, který označuje funkcionalismus dánsky. A těch staveb je samozřejmě v Dánsku celé v Kodani mnohem víc. Já jsem musel vybrat 7 z nich. Takže vám velmi zkratkovitě představím 7 zásadních staveb, které hrály důležitou roli při vývoji dánské architektury, nebo možná můžeme říct i obecněji skandinávského modernismu, který má určité specifika, určité odlišnosti. My jsme už slyšeli dneska celou řadu témat, které jsou typické pro skandinávský životní styl, pro skandinávskou architekturu, a samozřejmě tyto témata se objevují už v té modernistické architektuře 20. století. A v Dánsku nemáme úplně takové ty ikony funkcionalismu nebo architektury 30. let. Ten funkcionalismus tam doputoval trošku později. Jestliže třeba v Praze ty největší stavby nebo nejdůležitější stavby z tohoto období jsou z přelomu 20. 30. let, tak v Kodani to je spíše až konec 30. let. A to specifikum toho stylu funkis nebo toho dánského modernismu je určitá jemnost. A možná to souvisí i s tím pojmem hygge, určitým vztahem k přírodě, útulnosti, používání přírodních materiálů a tak dále. To je něco, co takový, řekněme, ten radikální, ortodoxní funkcionalismus, evropský nebo, dejme tomu, kontinentální, německý, francouzský, tak to úplně neměl. Ta architektura byla taková, jak víte, strojová, technická.
ale od počátku vzniku moderní architektury v Dánsku, tak její autoři měli trošku právě jemnější přístup k volbě materiálů, především pak v koncepci interiéru a v koncepci vizuality těch věcí. Oni vlastně ty věci jsou založené na velmi podobných principech konstrukčních nebo půdorysných. Využívají vlastně opravdu ty nové postřehy moderní architektury 20. a 30. let, ale v těch detailech jsou jiné. První stavba je v podstatě taková zásadní ikona dánské architektury, něco jako pro nás možná veletržní palác na Letné, tak je Radio Huset, neboli Dům rádia, neboli také, nebo je to vlastně sídlo jednak hudební akademie v dánské v Kodani, a je to taky škola pro hudebníky a je to taky velký sál hudební, kde se pořádají koncerty a tak dále. A tahle stavba je zásadní v tom, že ji postavil Wilhelm Lauritsen. Lauritsen byl jedním z pionýrů dánského modernismu a je to taky stavba, která vznikala od roku 36 do roku 70. Má celou řadu nástaveb, různých přístaveb, prostě byl to velký komplex, který vznikal poměrně v rámci dlouhého období a ta původní část je tady, to je vlastně ta koncertní síň a já vás chci ještě vám ukázat, že nejde mi přeskakovat, jo, tady, pardon, tak, tady vám ukážu ten interiér a když si představíte, že tohle je interiér právě z roku 36, 37, tak to není úplně typický modernistický interiér. Právě jako značné použití dřeva a určité romantické prvky jsou typické právě pro ten dánský funkis. Tady třeba tohle je jedno z mých nejoblíbenějších detailů vůbec, který jsem v architektuře objevil. Je to svítidlo, stropní svítidlo, které s Wilhelmem Lauritsenem navrhl slavný dánský designer Finn Juhl, který je takovým guru dánského modernismu. Takže to by byl Radio Huset. Pak přejdeme k poměrně velmi známé stavbě, ale už mnohem méně známějšímu architektovi, a to je Kai Gottlob. Kai Gottlob to je takový znovu objevený autor dánského modernismu, který je autorem, designérem tohoto mostu, který se jmenuje Knippelsbro. Je to most, který se zvedá a dominují mu tady ty dvě věže, kde vlastně byla nějaká ta kontrola dřív toho mostu. Byly to takové strážní věže a je to takový teda dynamický funkcionalismus taky někdy z roku 36. Tady můžete si ještě všimnout, tady je Národní banka dánská od Arne Jakobsena, již zmíněného architekta, ke kterému ještě se vrátím na chvíli. A tady vidíte, tady to je knihovna a tady je ještě úžasná stavba, myslím, že to je nějaké ministerstvo nebo policie, od Haldara Gunnlaugssona, dalšího významného autora skandinávské moderny. Tady jenom teda ještě překliknu na interiér. Dneska v jedné z těch věží tak se nachází kavárna. Tak si tam můžete zajít. Je tam nádherný takový lakovaný interiér, zase dřevěný a úžasný, pořád vlastně originální okna a detaily. Tak, pak Hotel Astoria je další příklad funkisu, taková dynamická záležitost, která se nachází hnedka vedle hlavního nádraží a vedle další velmi ikonické stavby, které se ještě vrátím, a to je Hotel SAS, který vidíte tady, první mrakodrap v Kodani.
A Hotel Astoria je stavba od architekta Ole Falkentorpa. A my tady k ní máme původní výkresy. Tady to je přímo od Falkentorpa design, tedy nábytku pro hotel Astoria. Byl to hotel, který si objednala společnost dánských drah, že byl to vlastně drážní hotel u toho hlavního nádraží. Tak, pak to je taková raritka a tady ty rarity mám rád a v Kodani jich je dost. Upozornil bych tady na knížku, kterou jsem tady dneska objevil v knihovně, jmenuje se Secret Places Around Copenhagen. Napsala ji jedna má známá z Kodaně, Marie-Louise Hostbo, což je jedna z majitelek velmi renomované galerie Dansk Möbelkunst, která se zabývá právě prodejem modernistického designu dánského. A tady to je ona zmapovala právě tyto stavby, takže všechny tyto stavby plus celá řada ještě dalších, tak můžete je vidět, objevit v té knížce, která je tady za tou stěnou. Tady to je dům Šampaň, neboli dům šampaňské, nebo prostě, což dostal název vlastně kvůli tady těm okýnkům, které tedy připomínají bublinky šampaňského. A je to zase výrazná záležitost, která kombinuje funkcionalismus a řekněme ten otevřený, moderní způsob života, ale zase s těmi historickými prvky. Zase jsme u toho spojení historie a moderní architektury. Je to dům taky z konce 30. let od architekta Iba Lundiga. A vidíte, že prostě tady nezdráhal se použít v podstatě gotický lomený oblouk. A všechny ty detaily mají vlastně takový opravdu až jako středověký charakter. Já jsem, když jsem tam jel, tak jsem opravdu tuhle stavbu chtěl hodně vidět a podařilo se mi dostat se i do interiéru té stavby, kde tady je vidět už zase velmi jako mnohem jednodušší, elementárnější formy toho schodiště. A vlastně právě to schodiště má všechny ty okýnka, které taky mají různé velikosti, tak to vypadá trošku jak ta perforace od Bic, kterou jsme viděli před chvílí. Takže to byl i Plundik a Champagne House. Pak se dostaneme na naprostou ikonu skandinávského modernismu a to je obytný komplex Dronningen Garden, poměrně v centru Kodaně, což je v podstatě náměstí, které je lemováno tady těmi budovami, které zase vidíte, že mají ten typický, řekněme, skandinávsko-modernistický vzhled. Samozřejmě režná cihla, detaily, určité historizující prvky, ale zase uvnitř ty byty jsou vlastně navržené opravdu tím moderním způsobem. Takže je to zase takový kompromis mezi tím starým a novým, což je prostě téma, které ve skandinávské architektuře je velmi, velmi živé stále. Toto je architektura, je to jeden z posledních projektů pioníra skandinávské moderny Kaje Fiskera, který ho společně postavil na přelomu 40. a 50. let s architektem F.C. Mollerem. Tak a teď se přesuneme opravdu na ikonu, to je taková ikona ikon, hotel SAS od Arne Jakobsena. Já mám, tady už jsme byli, to je hotel Astoria, možná trošku můžeme vstoupit. A tohle je hotel, který vznikl nebo byl otevřen v roce 1960. Je to ikona mezinárodního stylu, řekněme takové té mísovské architektury, té velmi technické, racionální. A mně se líbí jedno rčení, které Arne Jakobsen, tedy jeden z pionýrů zase skandinávské moderní architektury, tak on jednou řekl, že nemá rád teorie, on nerad psal, nerad se nějak filozoficky vyjadřoval ke svým stavbám a vlastně řekl takovou vtipnou věc, že podívejte se na krabičku sirek,
Když ji položíte na stůl, tak máte formu školy. Když ji položíte, nebo když ji postavíte na tu delší stranu, tak máte kancelářský blok. A když ji postavíte, tak máte hotel. A on opravdu všechny tyto typologie ve své tvorbě vystřídal a navrhoval v podstatě ty stavby opravdu tak jako intuitivně, ale zároveň používal zase ty moderní postupy, standardizaci a tak dále. Hotel SAS je teda typický touhle svojí velmi, řekněme, striktní, dominantní fasádou, ale co je zajímavé na něm, tak je i zase interiér. Jo, tady ještě jsou detaily tedy toho projektu K.E. Fiskera. A tady jsme uvnitř hotelu SAS. Ten hotel vznikl na přání vlastně spojených skandinávských aerolinek SAS, které vlastně se rozhodly postavit opravdu reprezentativní místo pro své klienty, pro své zákazníky. Ten hotel zároveň fungoval jako terminál letištní. To znamená, že vy jste v podstatě v centru města jste se odbavili v té době a pak teprve autobusem jste se dostali na letiště do letadla. Tohle jsou fotografie z posledního zachovaného hotelového pokoje. Je to hotelový pokoj číslo 606 v šestém patře, který, když se zeptáte na recepci, tak vám ho ukáží. V podstatě funguje jako muzeum. A Arne Jacobsen v tomto díle vytvořil prostě dokonalý Gesamtkunstwerk, naprosto totální umělecké dílo, kde řešil dokonce třeba látky na záclony, řešil opravdu detaily svítidla. Vidíte, že svítidla jsou namontovány v takových kolejničkách, můžete si je různě přitáhnout k sobě, tak, jak potřebujete. No a samozřejmě tím nejzajímavějším, nebo tou možná více ještě slavnější než ta stavba, tak jsou ikonické návrhy nábytku, které Arne Jacobsen pro tuto stavbu navrhl. Je to jednak křeslo egg, neboli vajíčko, pak je to křeslo swan, neboli labuť, pak je to křeslo drop, neboli kapka. A vidíte, že ty tvary jsou úplně odlišné od toho, jak vypadá ten hotel zvenku, hranatý, prostě kostka, a tyto návrhy jsou naopak velmi organické a jsou to tedy takové vlastně jedny z těch nejzásadnějších návrhů, řekněme, organického designu, který v tom kolem toho roku 1960 dospěl ke svému vrcholu. O jejich nesmrtelnosti samozřejmě svědčí i to, že okamžitě po tom, co byly navrženy pro hotel SAS, tak byly zařazeny do kolekce značky Fritz Hansen, která je dneska vyrábí a jsou to v podstatě opravdu už dneska nesmrtelné záležitosti. Jinak ten hotel je přestavěn více či méně dobře nebo kvalitně, ale máme aspoň to štěstí, že aspoň můžeme vidět tenhle hotelový pokoj, který tedy je zachován stále. No a pak bych vám ukázal poslední věc. A to je v podstatě, tady se nacházíme v oblasti, kde je Kodaňská univerzita. Je tam celá řada skvělých staveb v tomto areálu, vlastně za těmito bloky, tak najdete celou řadu zajímavých projektů, právě třeba ze 40., z 50. a 60. let. Toto je tedy Institut Hans Christian Ørsted. Jsou tam laboratoře, fyzikální a chemické laboratoře. A je to architektura od takové poměrně důležité manželské dvojice Evy a Nilse Kopelových z přelomu 50. a 60. let. Já jsem tuto stavbu neznal předtím, než jsem jel do Kodaně a samozřejmě mě hrozně zaujala ta fasáda, která je teda taková, jsou takové pixely a je osvěžena tady těmi barevnými balkóny. No a když byste se vydali tímto směrem někam zhruba, tak tady za těmi stromy, tady vstoupíte do toho areálu a tady najdete ještě další stavby a tady především
tady ta střecha plechová, tak je auditorium od již zmíněného Kaje Gottloba. Je to anatomický institut z roku 39 až 42. A teď vám ukážu ještě na závěr k tomu fotografii. Takže tady vidíte ten Orsted Institut, exteriér, interiér, který je stále vlastně zachovalý a stále funguje, stále využívají studenti a zaměstnanci univerzity. A tady to je právě ten anatomický institut z přelomu 30. 40. let, kde zase se objevuje ten průnik, řekněme, toho, řekněme, bauhausovského modernismu já tomu říkám senzuální minimalismus. Možná to je něco, co docela trefně označuje právě ten dánský minimalismus, protože vždycky tam je něco takového, řekněme, emocionálního v tom designu. A to můžeme vidět i třeba tady na tom zábradlí. A úplně poslední série fotek, tady to je zepředu, tedy to auditorium právě od Kaje Gottloba. Všimněte si, že on stejně tak jako už mnoho budov, které jsme dneska viděli, tak využíval ty měděné plechy. Tady to je taková zvláštní vlastně pokřivená architektura, to je vnitřek této stavby. A tady to je ještě ten Orsted Institut, takový prvek brutalismu. A tady to je ještě poslední stavba, která také se nachází nedaleko a také součástí univerzity. A to je takzvané Peterson Collegium. Jsou to koleje pro studenty, kde je teda naprosto fantastická vstupní hala s takovými kamennými sloupy, které mají každý vlastně ten sloup, má jiný dekor a takový až strop, který připomene třeba stropy Alvara Aalta nebo dalších skandinávských tvůrců. Takže už jenom v tom kampusu té Kodaňské univerzity můžete objevit celou řadu zajímavých věcí, které vlastně pořád v tom globálním pohledu na historii moderní architektury v podstatě jsou neznámé, až třeba na všechny ty stavby, které jsem vám ukazoval, tak samozřejmě v tom mezinárodním pohledu, tak ten hotel SAS je samozřejmě ikonou, ale ty ostatní stále zůstávají v podstatě takové jako skryté historii architektury. Tak děkuji za pozornost. Adame, díky moc. Zvládli jsme to úplně skvěle. Myslím si, že jsme nepřetáhli ani o minutu, ale určitě jste dneska slyšeli strašně moc míst, které jste si nestihli zapsat. Od všech řečníků zkusíme dát dohromady a pak postout na náš blog www.kempuj.online, kde budou k dispozici. Jinak naše výstava nebo naše cesta do Kodaně nekončí dneska. Máme tu dvě letní projekce filmů. Ve čtvrtek je to Dánská dívka a o týden později film Komuna. A tady přímo v kempu si 14 dní budete moct projít přesně těch vybraných několik desítek míst a prohlédnout se to opravdu na tom Street View klidně i v klidu. Takže dneska vás taky nevyháníme, klidně si můžete dát drink, venku jsou ještě nějaké občerstvení od Rézla a díky, že jste přišli. Thanks.